princip toho, co nás letos čeká. Možná někteří z vás znají z televize soutěž Píče odpovědnostní bojár. Kdo to nezná, vy jste docela mladí všichni, tak možná ne, když se běžela taková soutěž hezká, pěkná, taková dobrodružná, kde právě skupina soutěžících plnila různé úkoly, za ty úkoly získává klíče a klíče jí pak umožnili vstup do pokladnice pevnosti. Aby se jim z pokladnice vydali vojárdy, to byly tamní mince, které mohli vyhrát, tak museli ještě znát heslo a na to měli přijít takzvaným indicí, nápověd, které také získávali kromě klíčů. Když už získali klíče, tak potom posléze získávali nápovědy, indicie pro to, aby uhádli heslo, které spustilo mechanismus uvolňující klíče z té mince z té pokladnice. Takže to je v jednoduchosti princip toho, co nás čeká, teď jak to budeme hrát my. Tak. Indicie, nápovědy. Nápovědy budete moci získat za to, jakým způsobem si budete uklízet stany, jakým způsobem zvládnete oddílovou službu a také, jak se umístíte v jedné ze dvou denních, nebo případně vícero denních her. Standardně budou dvě denní hry. Jedna vám umožní získávat potřebné body pro získání indicí. Takže stany, jedna z her a služba vám sbírají body. Jak ty body budete sbírat? Budete mít každý svůj oddíl přidělený odměrný válec. Možná jste si jich všimli ve skřínce nad poštovní schránkou na kuchyni. A do té vám budeme podle toho, kolik získáte za ten den bodů, dolívat tekutinu. V tom odměrném válci bude hozeno pouzdro, ve kterém bude schována indicie. No a až nazbíráte tolik bodů, že vám to pouzdro vyplave tolik nahoru, abyste si ho mohli z toho odměrného válce výmout, můžete si pouzdro výmout a indicie je vaše. Výjmete pouzdro, odměrný válec se vylije a znovu pokračujete v jeho naplňování. Čím víc bodů budete mít, tím vícekrát se vám podaří vyplavit nahoru tu indicii, čili budete mít možnost, jak si mít víc šancí uhádnout to dané heslo, které vám ty indicie napovídají. Tak to je, jak získáváte indicie. Druhá věc jsou klíče. I zde v táboře máme, na naší pevnosti, máme místnosti, ve kterých jsou speciální úkoly, které budete plnit. A abyste mohli do té místnosti vstoupit, tak abychom to mohli nějak vyhodnocovat a měli jste jako za něco si zasloužili vstup do té místnosti, tak my se to tady maličko upravíme a budete si to, ten vstup si budete muset koupit. Vydělávat zdejší mince, říkáme jim bojárdy, tak ty budete moci vydělávat pomocí té druhé denní hry. Za umístění v té hře první oddíl získá 10 hojárdů, další 8, 6, 4, 2 hojárdy. Čili i ten, kdo skončí na pátém místě, získá alespoň 2 hojárdy. Budete-li chtít se, rozhodnete-li se, že chcete získat klíč, budete jich potřebovat 5 do konce tábora, abyste mohli potom vstoupit do té pokladnice, tak rozhodnete-li se, že chcete vstoupit do místnosti, musíte na to mít. Vstup do místnosti stojí 10 hojárdů. Čili budete-li mít 10 hojárdů, můžete přijít a požádat o vstup do místnosti. Kromě toho ovšem ale, nepodaří-li se vám ten úkol splnit, tak může nastat několik variant. Vlezete do místnosti v daném časovém limitu, to jsou ty přecípací hodiny, které jste viděli, které vám měří čas. Pokud v tomto limitu splníte úkol, který tam je, získáváte klíč, prima. Pokud časový limit nesplníte, nebo v časovém limitu nestihnete ten úkol vyřešit, nic se neděje, akorát jste přišli o 10 mincí a úkol jste nesplnili. To je celé. Pozor! V daném časovém limitu ovšem musíte také tu místnost opustit. Čili i kdybyste v posledními zrnky písku, které se přesýpají, klíč získali, ale už nestihli z té místnosti odejít, to znamená zamkne se, a vy tam zůstáváte, klíč nemáte,
A navíc, abyste mohli vyjít ven, zaplatíte dalších 10 hojárdů. A když je nemáme? Do místnosti můžete jít pouze tehdy, máte-li na vykoupení. To znamená, chcete-li vstoupit do místnosti, nejenom, že potřebujete 10 hojárdů ke vstupu, ale musíte mít na svém kontě zase alespoň dalších 10 na případné vykoupení. Čili obecně platí minimálně 20 zlaťáků, 20 hojárdů, abyste mohli jít do místnosti. Když to dobře dopadne, stojí vás to 10. Když vyjdou všichni členy toho družstva, i s tím klíčem, a jeden tam zůstane bez toho klíče a zase... Smůla. Tak ten klíč vám musíme vrátit. Ano. Tak. Pokud získáte těch 5 klíčů, už je budete mít, místnosti navštěvujete dál, jakmile budete mít na to, abyste si vstoupili do místnosti, místnosti navštěvujete dál, znova plníte úkoly nebo plníte další úkoly a místo klíčů získáváte indicie. Samozřejmě, čím víc indicií se vám podaří nazbírat, tím větší máte šanci na to uhádnout to heslo, které vám ty indicie napovídají. Jo? Máte tady jednu speciální možnost, kdy byste potřebovali jít do místnosti a měli málo hojárdů, a nebo se vám stane, že třeba častokrát se do místnosti dostanete, ale klíč se vám nepodaří získat, to se stát může, čili byste potřebovali vícekrát do té místnosti, tak denně je vstup do místnosti možný 3x. Čili můžete za den, budete-li mít 60 hojárdů třeba na svém kontě, tak můžete až 3x vlézt, zkusit získávat klíč, víckrát ne. Ano, pak až další den. Budete-li mít málo hojárdů a přesto byste chtěli, je tady jedna možnost, že odměrný válec vyměníte za mince. A to tak, že my vám odměrný válec vylejeme a v podstatě množství té vody, kterou jste tam měli, přepočítáme na hojárdy. Samozřejmě indicie, která tam plave, klesne ke dnu, či ji nezískáte. Jo, a budete si znova plnit válec. Jednou za tábor můžete tento odměrný válec si nechat vylít a přepočítat na peníze. To chce strategicky zvážit, jestli se vám to vyplatí nebo nevyplatí, je to na vás. A můžeme to udělat naopak, jakože si za peníze koupíme tekutinu? Za peníze si koupíš tekutinu, ne, tekutinu ne. Za peníze máš vstup do místnosti a tam můžeš získávat indicie. Jo? Cože? A může to, jestli říkám, že každý den můžete do té místnosti 3x, jestli to platí jenom pro jednu místnost, nebo jestli, když to splníme v té první, tak můžeme do další, jestli na to máme. Když si půjdete do místnosti, tak samozřejmě nevíte, co vás té místnosti čeká. Čili vždycky, když se rozhodnete, že půjdete do místnosti, tak přijdete k místu, kde bude vstup té místnosti a vy si vylosujete z kartiček, které vám u té místnosti nabídnem, co vás té místnosti čeká. Jo? Další pravidlo u té místnosti je, my si budeme evidovat, které místnosti už jste navštívili. To znamená, jestliže já si vylosuju tento úkol nějaký, který vás tam čeká, tak při dalším losování my vám tu kartičku, kterou už máte splněnu, do toho losování nedáme. Jo, čili se vám budou ty místnosti samozřejmě střídat. Vystřídáte-li všechny místnosti, které vám nabízíme, dostanete opět celý věnec kartiček a jakoby jedete znovu to losování. Musíte se také střídat v oddíle, kdo ty úkoly v těch místnostech bude plnit. Čili buď vybereme my, prostě ukážeme, dneska budeš plnit ty, a prostě ten člověk půjde, a nebo vás necháme vybrat. Záleží prostě na nás, jak to tam bude, jo? To prostě se dohodneme předtím. Buď řeknu, vyberte si někoho z oddílu, anebo na někoho ukážu. Ano? V každé místnosti vždycky plní jenom jeden. Vysvětlím. Do té místnosti vstupuje jeden, dva, tři, celý oddíl, záleží na typu úkolu. Podle úkolu, který si vylosujete, zjistíte, kdo teda, jestli tam půjde jenom jeden, nebo jestli vás tam půjde víc, nebo taky třeba celý oddíl. Jo? Ty úkoly v těch místnostech jsou různý. Zase, budeme si evidovat, kdo z té místnosti oddílák si udělá nějaký jmenej seznám a bude si škrtat, kdo už mi soutěžil. Jo? A až se vystřídáte všichni v tom oddíle, tak pak můžete znova na novo, nezávisle na pořadí. Jo? Čili musíte se všichni vystřídat. Není možný, abyste přišli k místnosti a vždycky soutěžil Franta z oddílu. To nejde. Jo? Musíte se vystřídat.